V neděli čeká tým utkání na Slavii, poslední tým tabulky ve velké krizi. Jedete si do Prahy pro 3 body? Určitě si jedeme pro 3 body, nebo v naší situaci potřebujeme bodovat s každým, jelikož Slavia je poslední, tak určitě se očekává, že bychom měli získat 3 body, ale myslím si, že to bude těžký zápas. Soupeř 16 utkání zvítězil pouze jednou, pro mě na tom byl velmi Chomutov. Je to pro vás výhoda, nebo to můžete brát jako nevýhodu trošku? Může to být výhoda i nevýhoda, záleží na tom, jak k tomu zápasu přistoupíme, nesmíme nic podcenit. Může se stát, že můžeme Slaví nakopnout, že nad náma zvítězí a může se zvednout a my se budeme snažit o to, aby prostě se to nestalo a aby jsme zvítězili a přivezli 3 body. Na výjezd chystají početná skupina zlínských fanoušků, těšíte se na to utkání, kde budete mít v podstatě domácí atmosféru? Určitě se těšíme, protože na Slaví nechodí moc fanoušků, teď, když jsou poslední, tak si myslím, že tam nebude velká návštěva, o to bude lepší, nebo naši fanoušci budou určitě slyšet a pro nás je to jen dobře.